No, skoro mi to vyšlo, já už to tady prostě po 20. dělat nebudu, jako. No, takže tohle je úvod tohle videa. Čau párci, já vás vítám u nového videa a doufám, že se vám můj přístup na scénu líbil. I když jsem to trochu nevychytal, dělal jsem to tady fakt dlouho a prostě ve finále mi to přišlo hodně trapný. Ale stejně to tam dám. Takže já se vám omlouvám, že dlouho nebylo video, ale mělo to svý důvody. Neměl jsem na to náladu natáčet. To se prostě občas jako může stát, ale myslím si, že je na co se těšit. A chtěl jsem to odstartovat vlastně ten nový rok, nebo to video v novém roce, Harlekinem, protože, a hlavně teda trošičku do historie, protože tohleto auto teďko pár dní zpátky mělo takovej flashback, co se týká Volkswagenu, i že dali vlastně do nějakého tisku, jako, nebo do nějakých novinek Polo Harlekina, jakoby nějaký remake na nový Polo, co mají. Takže vznikly s tím zajímavý fotky, ono to teda nebylo úplně jako nabarvený, vyloženě jako, že by to bylo volakovaný, ale bylo to ovrepovaný to auto, potažený folií. Takže jako, ale furt se to jako váže k té historii, že tam nějaký odkaz na to je, že tohle to prostě vzniklo a hodně lidí si myslí, že to je prostě seskládaný z X aut. Ono ve finále to je vlastně seskládaný jako z vícero aut, k tomu se dostanu později, až se tomu budem probírat, jak tohle to vůbec vzniklo, tak takovýhle jako nápad udělat tohle barevné auto, potom co to má třeba za special věci a takhle. Protože mi to samozřejmě přijde zajímavý, že vůbec jako v těch, nebo v tom 95. roce něco takového vyjelo přímo z linky. To si myslím, že moc lidí asi úplně nechápalo, ale ku podivu jako ten zájem o to byl, což svědčí o těch prodejích, že to hnedka bylo vyprodaný to auto, k tomu se taky potom dostanu. A jezdilo takovýhle šílený auto po silnicích. Takže tohle to bylo jenom tak na úvod a ještě jsem chtěl říct, že mrkněte se na e-shop, jsou tam zase naskladněný držáky na značky a potom i záslepky do nebo místo stěračů, jo? Což, na co jste se mě ptali vlastně, co jsem dával na kadinu a na šesku. Takže to tam je skladem, mrkněte se na to, přijdou asi nějaký nový mikiny, teď jsem si teda vzal tematicky nejbarevnější mikinu snad, co mám, protože tohle je fakt šílený, tohle je taky šílený a většinou nosím tmavý hadry, ale no prostě tak. Takže pustíme se do toho. Já tady mám teda tahák, to aby se přiznal, jo, všechno to úplně nevím, takže jsem si tady udělal takový tahák, takže jdem na to. Jak už jsem zmiňoval předtím, teďko pár dní zpátky vyjeli jako na těch automobilových webech i od Volkswagenu přímo, že udělali novou verzi Harlekina, nebo nový Polo, takže já vám to tady provozím nějakýma fotkama. A je tam vlastně vidět i to starý Polo, tohle, ta 6N1, takže to je takový super odkaz. Ale tadyhle ta barevná kombinace, nebo vůbec takováhle šílenost, vznikla někdy v 60. letech, kdy vlastně prezentovali Brouka, nebo byl vytvořený list, prezentační nebo prodejní list, nevím, jak to mám nazvat, prodejní list na Brouka. Tam se to opíralo o to, že ty díly jsou zaměnitelné i ze starších modelů, takže si tam mohli lidi opravit jako s nás než ostatní auta, si tím chtěli říct. Sice nevím, proč by to vlastně dělali, jo, ale mělo to být prostě Volkswagen lidové vozidlo, že jo. No, takže asi na základě tohohle, což už dneska úplně asi tolik neplatí. Takže to vzniklo vlastně tadyhle ten nápad udělat takovýhle barevný auto už někdy v 60. letech a potom se k tomu dostali zpátky v nějakým 95. roce, kdy vlastně přicházelo tohleto Polo, ta 6N1. Protože to zase nad tím uvažovali tak, že to udělali jako pro prezentační potřeby. Vzniklo teda původně 20 aut pro prezentační potřeby, pro nějaký autosalony a takovéhle věci, kde to vlastně ukázali. Měly tam být vyzobrazeny všechny ty 4 základní barvy. Takže oni to odprezentovali, ukázalo se to na autosalonech různých, tenkrát ještě autosalony jako žili, že jo, dneska už jak je korona, tak to všechno lehlo. Takže tam to odprezentovali a mělo to neskutečně velký ohlas, i u veřejnosti samozřejmě. No a na základě toho, ty lidi prostě to chtěli jako si to koupit, tak Volkswagen udělal limitovaný počet kusů, což bylo 1000 kusů původně,
těchhle z těch pol takhle barevných. Co tam byla zajímavost, tak já to k tomu teda nemám, takže to vám nemůžu ukázat, ale možná to někde hledám na internetu, protože jsem to viděl. Tak oni dávali i na klíčích, jakoby, že to mělo výrobní číslo, kolikátej ten harlekin byl, což mi přijde zajímavý. Je možný, že tohle to je, ten z té první série, to nevím, jestli se dá dohledat, to bych musel se zeptat někoho ve VVčku. To by mě docela zajímalo, jestli se to dá dohledat podle vinka, kdy to bylo vyrobený přímo, jestli to je z té první série, nebo jo, jestli tam je nějaký záznam nebo něco. To by mě docela zajímalo. Ale byl k tomu na klíčích vlastně takový přívěšek a tam bylo přímo to číslo, já nevím, jestli byl třeba 600 kus, tak jste tam měli 0600, jo, protože jich bylo 1000. No takže to se rychle vyprodalo, ty pola, a oni to pak navýšili na celkový počet 3800 kusů. Z toho 3100 tuším bylo levostranejch a pravostranejch byl ten zbytek. A z těch ještě 3100 kusů, tak to používal McDonald's. To já si matně pamatuju, že nějaká takováhle soutěž někde v Německu nebo někde to proběhlo. Nevím, jestli u nás, ale možná jo, když si to pamatuju, že jsem přesto musel jako někde přijet. Tak je mekáč rozdával vlastně v soutěži, když jste museli skládat takový do těch políček. To jsem tak jako dohledal už jako na internetu, to si nepamatuju úplně takhle detailně teda. Takže to byla taková, ale když to dohledám, tak vám to sem dám do toho videa. To mi přijde zajímavý, že třeba někomu se to vybaví. A mohli jste vlastně, když jste to splnili nějak, nebo když jste to dosadili, tak jste mohli vyhrát to pole. Dostali jste se do toho slosování, oni vás pak vybrali a mohli jste odjet takovýmhle polu barevným. Takže to bylo i v McDonaldu, jako v nějakých soutěžích. Takže to mi přišlo zajímavý. To dneska už se taky úplně asi nestane, že jo? Takže jenom to pár zajímavostí, kolik bylo kusů a jak to vůbec vzniklo. Další specialita, která se k tomu vázala, když jste si objednávali teda to auto jako normální smrtelník, přišli jste do dealerovi, chtěli jste si objednat harlekina, tak jste mohli, samozřejmě, ale nemohli jste si vybrat, jestli chcete, nebo jak chcete rozmístění ty barvy, jo? Protože ono to má trošku svůj systém jako takový, když se na to zadíváte. Což se dostává k tomu, že byly možný 4 barevné kombinace. Vždycky se to dělí od toho základu, který tady v tom případě je modrej. On je trošičku sežraný, tady ten, jo, ale je modrej, ten základ. A ta barva, v který je ten základ, tak se vždycky zapisuje do techničáku. Na což se teda taky ptá hrozně moc lidí, která barva je zapsaná v techničáku. Vždycky ta barva, v který je karoserie. Ale bylo možné teda si to auto objednat, ale nemohli jste si zadat to, jestli vám to auto přijde jakoby s tím základem červeným, nebo zeleným, nebo žlutým. To jste nemohli. To bylo prostě náhodný úplně. Mohli jste si vybrat nějakou výbavu, jako samozřejmě motorizaci, a to bylo všechno, jo. Nevěděli jste prostě, jak to přijde se skládaný to auto. A další věc je ta, určitě napadne plno lidí, jak to jako Volkswagen dělal, jak to lakovali, jako když to je rozházený různě, tak oni to udělali opravdu fikaně, že vyrobili vlastně ty pola v jedné barvě všechny a pak jenom proházeli ty díly, ty vlastně nárazníky, kapotu a takovýhle. Takže vznikly jako 4 auta, jednobarevný, a oni pak proházeli mezi nimi ty díly, což mi přijde zajímavý a váže se to i k tomu, jak jsem říkal na začátku, že to je skládaný z vícero aut. Jo. Takže opravdu ten, kdo řekne, že je to skládaný z vícero aut, tak má svým způsobem pravdu. Ale není to jako, že by to bylo bouraný nebo jo, vyválený prostě a naházeli z toho někde z vrakáče jako díly, tak jak se jim jako zamanulo. Takže tohle se mi přišlo teda taky zajímavý, že vlastně jste si kupovali auto a nevěděli jste, jak bude vypadat. Jo. A jak jsem říkal, že jste si mohli navolit i jakoby nějakou tu výbavu, tak tam jste si mohli vybírat z nějakých 3 nebo 4 vlastně motorizací, jestli to říkám dobře. Počítejte se mnou, litrová, jo, verze, 33 kW, to si pamatuju, protože to muselo být za trest, jako. Pak byla 1.4, což je tohle, to nevím, kolik má kW, to vám nechci kecat. 1.6, což byla ta asi nejlepší za mě varianta. A potom 1.9 diesel, těch je hrozně málo a jsou dost ojedinělý, ale byla taky možnost. Takže 4, řekl jsem to dobře. A potom samozřejmě to auto vevnitř se dalo s nějakou klimatizací nebo se šíbrem. Já bych třeba měl radši šíbr než klimatizaci, ale jo, to už jako zase tam aspoň nepoteče do toho auta, ale mělo to svý speciální věci, které měly vlastně harlekíni, a to byly široký nárazníky, jak vepředu, tak vzadu, protože pola se ještě měl takový ten dělený, takový ten uší, ten nárazník, to se mi moc nelíbí, takže tady to mělo vlastně ty široký nárazníky.
Potom to mělo čirý blinkry, který tady nejsou, ty jsou hozený v kufru. Tady ty tam nejsou originál. Další věc, kterou to mělo special, tak to byly zadní světla a ty byly zatmavený jako v těch lepších výbavách. A potom těch věcí jako bylo spíš vevnitř, jako mi přijde zajímavějších, jo? Co tam byl třeba to, když jste si do toho sedli, tak jste viděli modrej, obšitej, kožený volant, který už teďko teda tady v tom není jako moc modrej, už je ošoupaný, ale to bych chtěl jako dát zpátky. A pak samozřejmě, když jste si sedali do toho auta, tak jste viděli sedačky, které měly vzhor vlastně z Golfa 3, z edice Joker, ale byly jiný v tom pólu, že byly vlastně polosportovní, měly takový to boční vedení. Takže v tom se to lišilo a potom, ještě když jste řadili, tak kdo se kouká na řadičku a řadí, jo, tak jste mohli vidět nápis Harlequin, tam jak jsou čísla, že jo, jak máte řadit, tak tam je taková plaketka Harlequin, to je celý. Ničem jiným to nebylo a myslím, že možná rádio to mělo nějaký jinačí, ale to si nejsem jistý, to bych kecal. Jak samozřejmě, jo, a ještě tady vidím, že to má žlutý brzdy, ale to si myslím, že nebylo originál, to nikdo už udělal. To za to ruku do ohně nedám, takže v tom se to lišilo. A ještě čím se to lišilo, tak na zadních dveřích byl nápis Harlequin. Jo, to bylo celý, snad jsem na nic nezapomněl, jinak nikde jinde to nic special jako nemělo. Ještě bych chtěl teda říct, že vlastně tady to bylo pro Evropu, polo, nebylo jich moc, tady u nás jako horko těžko, jako, ale jsou tady nějaký. V Americe vzniklo tuším 254 nebo 253 kusů Golfa 3 v takovýchhle variantách, jako Harlequin. Akorát ještě je zajímavost to, že evropská verze je Harlequin a americká verze je Harlequin s kv. Jo, to mělo na tom emblemu. A hlavně teda ta story v té Americe je taková ne úplně potěšující jako potkalo polo, protože tam se to vůbec neprodávalo. Vůbec to nikdo nechtěl, nechápali to tam lidi a ty auta zůstávaly v těch dealerství a oni byli třeba nucený k tomu, někde jsem se dostal k informaci, že oni museli jakoby koupit ještě další ty Harlequiny, aby to zase se skládali zpátky, aby se to vůbec prodalo to auto, takže tam nějaký auta jsou vlastně Harlequiny, ale jsou se skládaný zpátky do toho celistvího jako laku, jo, aby to mělo stejný lak všude. Nebo barvu, ne lak, ale barvu. Takovýhle osud jako to tam potkalo jako trochu v Americe, jako asi, který nepředpokládali, ale jich tam jenom okolo 250 kusů, což není moc, jo, zase, kolik jich schnilo, to samý polo, kolik jich schnilo, už jich moc není. Zajímal by mě fakt počet, který jich jako je reálně, což asi nebude jako lehký zjistit, ale jako moc jich není. Takže tohle je taková historie, čím vlastně se liší Harlequin, jak to prostě bylo, jenom tak jako fakt zkráceně. A přišlo mi to zajímavé opravdu tohleto natočit, protože spousta lidí o tom neví. A kdo se zajímá o auta, konkrétně o Volkswagen, tak si myslím, že by tady to měl vědět, že je to takový speciální autíčko. A já se těším, až to dám dohromady a budu v tom lítat, jako, protože tohle je zase úplně něco jiného a na té silnici to jako bude nepřihlednutelný, že myslím. No a tohle teda bude konec videa, mějte se hezky a příště už snad na to budeme makat. Navštivte e-shop a pokud nemáte odběr, tak dejte odběr, samozřejmě, že jo, palec nahoru, nebo i dolů, pokud se vám to nelíbilo. A já se vás těším příště, mějte se hezky, ahoj! We full of life, you keep the change. They hate and say we went and changed. I stay the same. You must be blinded by the